Kadani po poměrně rozsáhlé rekonstrukci komunikací křižovatky spojující ulice Kapitána Jaroše, Poštovní a 1. máje se s opravami bude dál pokračovat. Poté budou následovat další opravy komunikace, která vede od této křižovatky směrem k 1. základní škole, kde ta vozovka je poměrně dost zvlněná, včetně teda chodníků. A chodníky na Kapitána Jaroše, které jsme nedokončili letos, nebo nedělali se zatím letos, se budou dělat teprve v roce příštím. Poté, co zde své rozvody podle plánu opraví plynaři. Tak, aby město nevybudovalo nové chodníky, které by se krátce na to kvůli rekonstrukci rozvodů museli znovu rozkopat. Regenerace nového sídliště v Klášterci nad Ohří už je v plném proudu. Pokračuje se tu druhou částí v pořadí již 6. etapy. Tentokrát se bude navazovat na tu loňskou regeneraci, což byla ulice Žitná, takže navážeme ulicemi Luční a Ječná a dále ulice Sportovní. Touto regenerací v této lokalitě přibude asi 30 nových parkovacích míst. Což určitě občané uvítají, ale zároveň samozřejmě nyní přes léto to bude v této lokalitě, vyvstane určité omezení, takže budeme věřit v trpělivost našich občanů v této lokalitě, kteří zde bydlí. V rámci rekonstrukce sportovní ulice se bude dělat i parkoviště v prostoru k základní škole Krátká. Bychom byli rádi, aby zde byla tato etapa dokončena jako první u té základní školy do konce měsíce srpna, tak aby ve školním roce už se zde nestavilo. Celková regenerace této části nového sídliště v Klášterci vyjde na zhruba 14 milionů korun. Město bude samozřejmě usilovat o to, aby se mu část finančních prostředků do městského rozpočtu vrátila v podobě dotačních prostředků. Od 1. července se na Mírovém náměstí zvýšil počet bezplatných parkovacích míst s časově omezeným stáním. V radě města jsme se domluvili, že rozšíříme parkování na náměstí o místa, kde se bude stát zadarmo. V tom časovém úseku jako do posledních těch 10 místech, tak se bude stát na 20 místech celkem. Bude to v těch diagonálách vlastně na náměstí, tak jak máme dneska na té jedné diagonále, tak ne na druhé. Takže bude po 5 místech zdarma na těch 20 minut možnost stát. Parkování na takovýchto místech bude možné jen s použitím parkovacích hodin, kterém bude mít vyznačený čas, kdy začal parkovat, aby to bylo zřejmé, jak dlouho tam parkuje. Samozřejmě to městská policie bude kontrolovat, ale neděláme to proto, aby jsme tam honili řidiče, děláme to proto, aby to náměstí se oživilo a více se tam ty vozidla točily, aby nebylo ucpané celý den tím, kdo tady má třeba na celý den průkaz, kde bude stát a nemohli sem přijít další zákazníci pro ty, kteří tady obchodují kolem toho náměstí, aby měli možnost získat více zákazníků. Dalším vstřícným krokem radnice vůči centrálním živnostníkům je symbolická 1 koruna za metr čtvereční a rok za zábor chodníků pro předzahrádky kaváren, restaurací a dalších podobných provozoven. Starosta města Klášterce nad Ohří ocenil vynikající úspěchy žáků místní základní umělecké školy, a to v krajských a celostátních soutěžních přehlídkách základních uměleckých škol. Naši žáci základní umělecké školy měli to štěstí, že se dostali do celostátních kol soutěžních přehlídek základních uměleckých škol. A v letošním roce šlo o dechové nástroje a o taneční obor. A v dechových nástrojích Ondřej Nechvátal, tak i v scénickém tanci Lucka Kačalová získali stříbrné pásmo, za což jim moc gratulujeme. Já jsem dosáhl úspěchu v celostátním kole soutěže ve hře na dechové nástroje. Hraji na trubku a umístil jsem se na 2. místě v kategorii do 18 let. Samozřejmě, že od hry na trubku jako takové nechci upustit a přemýšlel jsem už i o možnosti, že bych se vydal jako cestou i profesionálnější, třeba konzervatoř a tak dále. Můj největší úspěch byl, vlastně dostala jsem ocenění za osobitý projev v celostátním kole i v krajském kole na přehlídkách scénického tance. Chtěla bych se tomu určitě věnovat dál, bylo by škoda zahodit 15 let vlastně.
v hudebním oboru, tak i v tom tanečním. Vždy se tam účastní přes 400 žáků, takže vidíte, že opravdu těch počet žáků je vysoký, ale musíme zmínit, že v těch krajských a okresních kolech je to přes několik tisíc žáků, takže já si myslím, že být mezi těma 400 je opravdu veliký úspěch a děkujeme jim za to. Ředitelka základní umělecké školy v Klášterci obdržela také ocenění za mimořádnou pedagogickou práci, taneční tvorbu a dlouhodobé výrazné výsledky v oblasti tvořivé taneční výchovy dětí. A to při příležitosti 35. celostátní přehlídky dětských skupin scénického tance v Kutné Hoře. Já moc blahopřeji paní ředitelce naší základní umělecké školy, protože obdržela ocenění, velmi krásné ocenění za dlouhodobý přínos pro svou pedagogickou práci. A samotné ocenění bylo pro mne velmi milým překvapením a je to jakýsi motor, já doufám, že je to opravdu pro mě motor a impuls bude do další práce a že vlastně 25 let té mojí praxe není jen tak zapomenuto a že se nadále bude rozvíjet a třeba nějaký ten rok ještě nějaké ty výsledky s našimi dětmi budou. Také gratulujeme a přejeme hodně pilných a nadaných žáků. Galerie Josefa Lieslera doslova praskla ve švech v den vernisáže světově známého fotografa Roberta Vano. Do Kadaně přivezl výstavu nazvanou Memories. Na téhle výstavě můžete vidět část Memories, co je výstava s posledními knížky. Je tady přes 70 barevných fotek a jsou to fotografie od 1968 do dnes. Na mých fotkách jsou čtyři věci, holky, kluci, zátiši a krajinka. Robert Vano je původem ze Slovenska. V 60. letech emigroval do Spojených států, kde se uchytil jako kadeřník a vizážista. Postupně se však stal asistentem módních fotografů a nakonec se focení sám začal věnovat. Jeho snímky byly originální a neotřelé a zařadil se tak brzy po bok slavných fotografů, kteří fotili ve světových centrech módy v New Yorku, Paříži, Londýně a Miláně pro ikonické časopisy, jako je Vogue, Harper's Bazaar či Cosmopolitan. Po sametové revoluci se usídlil v Praze, kde nějaký čas vedl české vydání Elle či modelingovou agenturu Czechoslovak Models. Dnes je mezinárodně uznávaným fotografem, který proslul především černobílými fotografiemi mužských aktů, které pořizuje na klasický film. Výstava Memories je ale jiná. Jako vůbec první ukazuje také Robertovi barevné fotografie. Dostal jsem se do Kadaně přes paní Pármovu a jsem rád, že tady můžu být. Líbí se vám tady galerie? Ano, moc se mi líbí. Galerie je super, ale nic jiného jsem neviděl, protože jsem teď dorazil před 5 minutami. S Robertem Vano se můžete v Kadani potkat také ještě v srpnu, a to od 17. do 19. Nejen v této galerii, ale také na Studentském náměstí či na Střelnici. V srpnu máme tady výstavu, já mám výstavu tady s paní Pilarovou, která začíná 17. a 18. je fotoateliér a v neděli je fotoateliér, který pokračuje dál. Může se zúčastnit tady lidi z Kadaně? Všichni lidi se můžou zúčastnit z Kadaně i mimo Kadaně, budeme rádi, když přijde hodně lidí. A bude to, ten fotoateliér bude v znamení první republiky, takže možná, že to bude zajímavý. Termíny s přesnými časy konání jednotlivých akcí najdete na stránkách kulturních zařízení Kadaň. Výstava Memories Roberta Vana je k vidění v galerii Josefa Lieslera v Kadani až do 12. srpna. Ti, kteří zavítali minulou sobotu do areálu Kyselky, se mohli stát svědky křtu nového pramene. Dostal název Klášterecká Kyselka a jeho kmotrem se stal starosta našeho města inženýr Zdeněk Šroubek.
V současné době je v areálu Kyselky opraven pavilon, v němž vyvírá pramen Evženie. Ten byl objeven místním sedlákem během kopání studny 18. května roku 1883. Letos je tomu 100 let, kdy byl po prvních chemických a bakteriologických rozborech prohlášen za léčivý. Prakticky po 100 letech od objevení pramenu Evženie byl při 5 pokusných vrtech, z nichž 3 byly úspěšné, nalezen další pramen, který byl právě pojmenován Klášterecká Kyselka. I ten dnes nese statut léčivý, a to především díky současnému přednímu i v zahraničí uznávanému balneologovi profesoru Václavu Bendovi. Oba prameny, ač mají odlišné složení, mají léčivé účinky v případě srdečně cévního onemocnění, při žaludečních potížích, onemocnění jater, žlučníku, ledvin a močových cest. Dá se říci, že tyto dva prameny se jistě stanou nedílnou součástí budoucí lázeňské zóny. V tomto areálu nyní probíhá renovace bývalé plnírny, která by se v říjnu měla proměnit v rehabilitační centrum, do něhož bude zaveden třetí pramen. V rehabilitačním středisku najdou budoucí pacienti 3 vany, a to masážní, perličkovou a výhřivou. Počítáno je i s končetinovými vanami pro rehabilitaci vyléčených zlomenin. Cílem je v této oblasti do budoucna vybudovat kvalitní lázeňský mini-areál, včetně ubytovacích kapacit. Město na rekonstrukci objektů, se kterou se začalo v roce 1993, vynaložilo ze svého rozpočtu již více než 12 milionů korun. Ve dnech 16. a 17. června proběhl v našem městě již po čtvrté odborný seminář pod názvem Cestovní ruch pro města a obce, kterého se zúčastnilo 52 zástupců z 29 měst a obcí České republiky. Seminář byl zaměřen na přínos cestovního ruchu pro města a obce. V jeho průběhu vystoupilo 14 přednášejících s příspěvky, které se týkaly legislativy, strategie rozvoje cestovního ruchu v České republice, provozu informačních systémů, marketingových regionů, reklamních aktivit a tak podobně. Přednášek se zúčastnil náměstek ministra pro ekonomiku a cestovní ruch Ministerstva pro místní rozvoj Michal Padevět. Hlavní referát přednesla ředitelka odboru cestovního ruchu na Ministerstvu pro místní rozvoj inženýrka Miroslava Pavlíková. Na velkou část dotazů zástupců regionů odpovídala ředitelka sekce regionů při České centrále cestovního ruchu inženýrka Andrea Janovská. K velmi zajímavým příspěvkům patřil také referát zástupkyně vedoucího holandské a flanderské turistické informační kanceláře paní Caroline von der Jagd. Druhý den se 18 účastníků semináře mělo možnost seznámit s bohatou nabídkou našeho regionu. Podkrušnohorské informační centrum si dovoluje touto cestou poděkovat městskému úřadu v Klášterce nad Ohří, zejména pak panu starostovi inženýru Zdeňku Šroubkovi, zámku Klášterec nad Ohří a agentuře IFT za pomoc při realizaci semináře. Majitel budoucího autoservisu v Žadci našel při jeho stavbě několik kosterních pozůstatků. Archeologové pak v této oblasti objevili hroby z raného středověku. V Žadci byly při stavbě autoservisu odkryty velmi podivné hroby z 12. století. Nálezy svědčí o tom, že zesnulí mohli být považováni za vampíry, výravně byla totiž u Slovanů hluboce zakořeněna. V jedné hrobové jámě zde například máme 4 jedince. Zároveň ovšem víme, že to pohřbívání zde existovalo trošku delší čas, protože v jednom z těch hrobů se nachází deponie kostí vlastně ze staršího hrobu. Ten jedinec byl uložen, byl znovu otevřen hrob, kosti byly vyjmuty, dány na stranu a byl tam uložen nový jedinec. Mrtví, kterých se zatím podařilo nalézt celkem 5, byly uloženi do země poměrně daleko od pohřebního okrsku a s jejich těly bylo posmrtně manipulováno. Došlo k nějaké manipulaci s lebkou, možná teda oddělení hlavy, a v tom též hrobě jsme teda nalezli zbytky jakéhosi dřevěného předmětu a v oblasti levého ramena potom železný hřeb. Slované dále ucpávali zesnulým ústa kameny, pokládali je břichem dolů a lebku či hruď probíjeli kůly. Bránili se tak jejich návratu mezi živé. Takto zacházeli s jedinci, kteří měli odlišné fyzické nebo duševní dispozice. Vyděděnci společnosti, popravení, eventuálně i nějací otroci nebo prostě příslušníci nějaké skupiny lidí, která prostě se něčím odlišovala natolik, že lidé z nich měli strach. Ve srovnání se zřejmě nejznámějším pohřebištěm vampírů v katastru Čelákovic vykazují žatecké nálezy mnoho shodných vlastností. Na kosterní pozůstatky nyní čeká antropologický výzkum, který určí stáří, pohlaví a případné anomálie pohřbených.
Chystáte-li se na výlet do Karlových Varů, nezapomeňte navštívit japonskou zahradu, kterou najdete v klidném prostředí říčky Teplé nedaleko Beethovenova pomníku. Zahrada je výsledkem práce 9 japonských zahradníků ze spřáteleného lázeňského města Kusatsu. Tato japonská zahrada je unikátem svého druhu. Je to teda, dneska už mě odborníci přesvědčují, že se jedná o evropskou, ne-li světovou raritu. Není to zahrada v klasickém slova smyslu s rododendrony a podobně. Je to takzvaná kamenná zenová zahrada. Zahrada složená z několika velkých kamenů, menších valounů a hrubého písku zasazená do parku mezi vzrostlé stromy je typickou zahradou zen buddhismu. Odráží se v ní základní princip yin a yang, to je dvou protipólů, které tvoří celek. Když jsme přivezli na místo první nákladní auto kamenů, podle tedy dopisu, který jsme dostali z Japonska, tak potom japonští zahradníci řekli, ne, to nejsou ty správné kameny, odvezte zase to auto a přivezte jiné, my si je budeme vybrat. Takže skutečně to byla velmi precizní práce z jejich strany. Každá japonská zahrada má kamennou lampu. Ta symbolizuje světlo ve tmě nebo také Buddhu, který ukazuje cestu. Smyslem této zahrady je, aby harmonizovala ducha i tělo, to znamená, aby posílila naše zdraví v každém ohledu. Pokud potřebujete načerpat novou sílu a energii, navštivte japonskou zahradu v Karlových Varech.